Ahoj, já jsem Naky a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme hru. Bridge of Terror. A moc se do toho připojili sami tady, ježišmarja. Ok, je to něco jako Tower of Hell, co jsme tak koukali tady. Akorát to není do výšky, ale do dálky. Prostě most. Jo, pekelný most. Jo. A myslím si, že už mi to nepůjde ne takhle na začátku. Já už jsem v druhý stage. Jo. No. To bylo divné rozpadnutí těla. Ty tady dokonce sbíráš nějaký penízky? Asi jo. Zajímavý, já už jsem získala 10 nějakých. Oh, ty vogo, tam já nedoskočím. To je moc daleko. Kam nedoskočíš? No, já jsem furt na tom prvním. Aha. No to je jako, tam je pak prostě strašně daleko to je. A dobrý, jsem tam. Já si pár říkám. Dobrý. Jsem tam. Jsem dál. Sice ne o moc, ale jsem dál. Já pár spíš nechci nic říkat, ale mi to přijde strašně jednoduchý tohleto. Jako divím se, že ty jsi jako první. To jakože se hejbalo ty koule. Ty tam máš nějaký koule. No, tam byly koule, takový malinký dvě kuličky. Se hýbaly. Ale tohle to můžu vzít. To jsem se asi neměla ptát, co. Počkej, jakože ty když chcípneš. Tady jdeš úplně od začátku. No prostě jo, jako Tower of Hell. Ok, možná si počkám, sakra, svědí mě host, že to asi vydělá jako první. To, dodělal jsi někdy Tower of Hell jednou, ne? Jednou, no. To bylo se mnou, jak já jsem byla úplně na konci. Myslím si, že jo. A tady to dáš jako hned na poprvý? Já jako celkem taky zírám. Jako u mě se nedivím, že mi to nejde. Obička zrovna nejsou moje silná stránka, to už víme všichni. Tada, jsem na konci. Ok. Jsem jako první. Ale je možná dobře, že tam není nic takového to, že dvakrát rychlejší, anebo tak, nebo tak. Tak já ty dvě minutky počkám, kouknu se spíš tady, jestli tady, jako co tady je. Jako v shopu. Nic zajímavého, takže do shopu vůbec nekoukejte, ale vůbec nevím, jak ho dát zpátky pryč. Jo, dobrý, už to mám. Já si říkám, jestli to nemůžu nějak. Jo, ono se to urychlilo tím, že jsem to dokončil. Jo, až teďka, ale předtím jsem koukala a nic tam nebylo ještě. Tak jsem rád, jako, že aspoň, že jsem to takhle dodělal, ale teda jako mě to nepřijde. Právě nějaký těžký, celkem takhle v pohodě to bylo úplně. No, tak mě obě nejde. Já bych si s tebou zahrála, víš co? To nejde zase tobě. Co? Rush. Takže tak. Náhodou to nebylo zase tak špatný. Ok. Já na to kašlu, já počkám si až na tu další. To už nemá cenu. Vidíte, to už to je čtyřikrát, že bych se nikam nedostala, stejně bych umřela hned na začátku, takže asi tak. Takže si chvilku počkáme. Začala nám nová mapa našeho toho mostu. A tohle to jsem měl vzadu zrovna. Jo. To je ten začátek. Ježišmarja. A jak když půjdeš dozadu, tak tady máš coin. Jo, tak to tam nejdu, já už ho mám jednou. Ne coin, ale to modrý. No. Taková hvězdička, jakoby no. Dobře, tak ještě jednou to zkusíme. Mě vadí ty lidi. Kdyby tady nebyly lidi, tak bych to možná i dala. Až tak? Možná jo, mě fakt strašně na tom úplně na všech hrách takovýhlech, tak mě strašně vadí ty lidi, takže možná ten portál Rush, proto mě to tak baví, protože tam nejsou ty lidi. Jako kdyby nechtějí vymyslet prostě nějakou hru, která by umožňovala vypnutí těch lidí. No tak se koukni do shopu, jestli to tam můžeš dát, že hide players. Jo. No. Kde? V settings to máš. Fakt jo. Oh, to je mnohem lepší. No tak vidíš. No, vidíš, tak uvidíme, jo. Myslím si, že to nebude o nic moc lepší. Ale aspoň mi tady nikdo nebude chodit před ksichtem. Si tak. No vidíte, to je mnohem lepší, takhle uhneme, skočíme dolů, tohle přeskočím, krása. A samozřejmě tímto tempem, když půjdu, tak možná se mi to i povede. Je, tohle je horší. Ale jenom možná, zatím jsem doskákala nejdál co kdy, jsem doskákala. Takže něco na tom a tohle jako... Jak tam máte vyskočit, sakra? Kde seš? Ty seš
Na čem? Na začátku, předtím v tom zeleným, tak tam jsem jako asi se nerozeběhla tak hodně, že tam jsem prostě nedoskočila. Jo, já jsem na růžovém. Jak tam máš to zelený, to světlý a tmavý nad sebou. No, jasně. Tak tam jsem, myslím, že třetí to byl, tak ten jsem nepřeskočila, nebo na to neskočila. Ten se mi taky nepodařil jako první. No. Tady máš nějakou, dobře. Nějakou? Kovou věznici, no, nebo celu. Dobrý. Dobrý, já už jsem taky dál. Jsem na růžovým! A vidíš. A mě si trvalo dlouho, ale to nevadí, jsem na růžovým. Hop, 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 hop. To je hezký, jak vždycky jakože máte takovou tu potřebu fakt jít dál kvůli těmhletěm hvězdám. Teďka to mám jako přeskočit tady, takhle, jo, můžu. Mám to. Super, já jsem hezky na žlutým. Vidíš, takhle prostě mít tam ty lidi, tak se v životě tak daleko nedostanu. Dobře. Ale jako jo. Ježiš, tohle je divný. To modrý. Tohle je takové jako nebezpečné. Já ti nemůžu ani spectatit. To je blbý, co? No. Jsem chtěl. Je to teďko krát 16, tak si maky pospíš a to doděláš. To nestihnu. Dělej. Nestihnu! Držubu. Honem. Ne! Já jsem umřela přímo před koncem. Vidíte, když hysterčím, nebo když mě začne někdo pozbuzovat, tak je to haj. Takže Vendo, příště to nedělá. Já jsem nic neříkal, ale... Ale jo, říkal, ať pohnu. To stačilo. Ale... No jako jo. To je... úplně nejhorší, co můžete kdy udělat. Pohni maky, jo, to dáš. Ale jste váj. A tohle jako máte udělat jak? Co to máš? To modrý. Počkej, já tam musím doskákat, já jsem se koukala do shopu ještě. Se nevěděla, jak mám jako přeskočit, nebo co s tím udělat. Fakt jsem nevěděla. Tak, coin mám. Tady jo. To nejde vylíst. Musíš vyskočit a na to. No, dvakrát jsem vyskočila, dvakrát jsem skočila dozadu. Chápeme se, že ti to jako odbustilo dozadu. No, já to chápu. Já ti to radši říkám. Tak, poslední pokus. Hop. Hop. Ha, konečně, protože mě to předtím totiž nechtělo, nebo... Nechci nic říkat, ale to, co je tady to zelený... No. Tak to ti asi bude štvát. Jo, tam... Ne, dobrý, tak můžeš vyskočit, vylez nahoru, tak dobrý. Tam se nedostanu. Ježišmarja. Tak přesně po tomhle tomu už mě to přestává bavit. Ale... Ne, čekej, co jsem to četla? Myslím, že hned nějak... Teďka nevím, kde to bylo. Někde jsem četla komentáře u nějakého videa, u mýho. A že, nevím, pár lidí to tam psalo, že nechápe, jak někdo nemůže dávat obíčka a jak je někdo nemůže mít rád. A já úplně. Tohle je odpověď. Jakože taky to... Jako fakt, jako vážně jsi to napsal, že nechápeš, jak nikdo nemůže mít rád obíčka. To je jako já, která, nevím, třeba miluji tělocvik nebo matiku, tak bych řekla, sakra lidi, proč nemáte rádi tělocvik nebo matiku, to taky nechápu. Teda jako jo, chápu, když to nemáte rádi, jo. Ale je to vlastně stejný princip a já už na to kašlu. Ale no ta. Poslední pokus. A jinak už to vzdávám. Nevím, fakt u tohle toho prostě, když mi to přestane... jakože bavit, což je celkem rychlý proces, tak už na to jako máte úplně zkaženou náladu, že vlastně nemáte ani chuť točit. Teďka třeba potom na tom mám mít ještě točit jako své si videa, jako sama. A už taky na to nechci hrát. Teda jako prostě nechci to točit. To vám úplně zkazí den. Ale jako už to dvakrát. Co dvakrát? To obíčko, že už ho někdo dodělal. To mě nezajímá. Tak ať. Nevím. Já jako, nevím no. Kurňa. Mám takový jeden, že ho dodělal Lukmat. Jo, já na to kašlu lidi.
kašlu na to, skončil, zabila jsem se v tom zeleným. Takže tak, jakhle si hezky projdeme tady obíčko, samozřejmě se kouknem, co to je tady napsaný, jo. Mhm. Strašně super statistiky, stejně si myslím, že ty lidi to dělají jenom skrz to, aby se dostali sem na tu tabulku. Je to možný. Kvůli ničemu jinému to určitě nedělají. Teda, nechápu ty lidi, ale okej. Dobře. Mhm. Super krásný obíčko, v shopu teda nic není. A Vendo, ty jsi to doskákal nebo ne? Ne, taky ne. Ne? A už taky nehraješ, viď? No tak, když jsi řekla, že je konec, tak... Okay. Já čekám, jako... Sorry. Já teda tady končím. Vy si to třeba zahrajte, mně to opravdu fakt nejde, třeba jste to ještě nehráli, takže ať to má rád obíčka, proč ne? Aspoň si vyzkoušíte něco novýho. My se uvidíme dalšího videjka, u obíčka to určitě nebude, ani u jinýho tower of něco, takže určitě ne. Takže se mějte krásně a čus. Čus.